Tak se tady pojďme, měla skupinu milí sledovatele, podívat na ty hříbky plaví, co nám tady zase jedou. Tady je to nevýražité u cesty, jako jo, takže je to tady docela otevřený. No, nějaký auto. Že tady to lidi sbírají, přestože pak asi záhy poznají, že ten hřib není úplně k jídlu. Ale naštěstí tady dokážu vyrůst, ono jak je pořád takový ten charakter prádelný, že je dusno, teplo a vlhko, tak tyhle ty hříbci plaví, tady prostě jedou, tady na tom místečku v Ústí, jo. A tadyhle, a to jsou v podstatě dva, aha, tam je jeden maličkej pod ním, jo, tadyhle, aha, ani neviděl, vidíte ho tadyhle, no, to je vedle něho, a pak tady máme ještě další, v podstatě tři, pokud se nemýlím. Tady a tak vlevo takový ten malinký. Vidíte ho? Tadyhle. To jsou kluci jako bucí. Ještě se podívám na to jedno místo. Kde mi rostou. Ale ti to hříbci plaví. To je prostě paráda. No tak ještě se podíváme na to jedno místečko. Dobrá. No to jsou takový krasavci. To je. Na této stráně a na tom druhém místečku, kde taky nacházím hřiby plaví, to znamená takhle tamhle. Sice žádný není, ale tady na té stráně vidím krásný masáky, ale ty jsou teda jako fakt hodně, tady to zase přepálený sluníčkem, bohužel na tuto stráně svítí sluníčko, ale a jde na to a jsou růžovky, tady taky rostou, no. Tady taky se dokážou krásně objevovat, taky tady. A pak vidím tamhle takového speciálního hříbka a to nevím úplně, co to je, jo, jestli to je klasická babka. A nebo já jsem dokonce jednu chvíli myslel, že to je kozák dubový, ale to nebude kozák do prčic. Víte ho? Co je tohle za hříbka, nebo nějaký ten... No, to je tady ta stráně a tady v pantuflích, no tyhle, jsem houbař, tyhle. Co je tohle za speciálního, má žlutý spodek? Já ne, nebo to je plsnáč? Možná, jo, úplně nevím, no, takže tohle, no a pak ti masáci, možná, že to je ve finále prostnatý, no, čekajte, já to na chvilku stopnu, abych se nějak zorientoval a hlavně získal nějakou stacionární stabilní polohu, abych neuklousil, takže vydržte. Tak jsem zpátky na cestě, tady ještě vidíme další, jděte se, jo, to jsou tadyhle, tadyhle, vidíte, vidíte je, mý houbaři. No to je hezký. Tady taky. Krásavci. A tam je ještě taková jedna relativně velká, sice už nevypadá úplně spektakulárně, ale vidíte ji, já vám to můžu zvětšit. No takhle, tak. Dám to zpátky na jedna. Jo, tak. Dobrá, takže tolika, tam ještě jeden masáček, no. Takhle tady vidíte auto. Jeden se tam klube, jeden klobouček. Výborně. No tak. Toto mi tady roste prakticky kousek od baráku. No, paráda. Tak jo. No, mohl bych udělat i sou, ale jinak teďko nemám moc volna a jednak mám už nějakou týdenní běhavku, no. Nevím, jestli jsem něco spapal. Taková střevní viroza, která mi bohužel znemožňuje jít někam dál. No, uvidíme. Ale ta touha sbírat houby, ta bude asi o něco silnější. No tak jo. Tak se, milá skupino, milí mlí houbaři, mějte pěkně a zase někdy v dalším houbarském videku. Ahoj. No, tak se to přepaluje. Tak milí houbaři, teď tady mám parádní úlovek na tomto místě, opravdu ojedinělá věc, hřib smrkový v těchto, v podstatě, co to tady je, takový malý dubinky, no tak samozřejmě ten hřib smrkový tvoří tu mykorhizní symbiozu nebo tu symbiotickou vazbu, už jsem to taky myslím, že zmiňoval a určitě to máte i od jiných zkušenějších mykologů houbařů, že tyto hřiby smrkový
dokážu utvořit tu symbiotickou vazbu s, i s listnáči. Není vůbec problém. Takže tento hřib smrkový, ale toho si teda vemu, toho beru. Toho beru, tam jako o tom žádná. Já ho ale ještě vyfotím, tak vydržte. Já to vlastně můžu udělat v tom poměru 16:9. To můžu. Tak. A teď si ho tady můžem trhnout. No jo. A dívejte ho. Teď mi ale klouže telefon, já musím dát bacha, abych mi neupadnul. Pojďme někam do stínu, kde to nebude přepálený. Tento, ne, to je duba, pozor, to je hřib dubový. To je hřib dub, to je dubák. Pokud se nemýlím, pokud já se, milí sledovatelé, nemýlím, milí houbaři, tak jsem tady vůbec poprvý, nalezl na této lokalitě, kde nacházím, ne teda hojně, ale ty hřiby plaví, tak hřib dubový na této v podstatě zásadité půdě, tak to je neuvěřitelný nález. To je to retikulín. Oh my. Tak to je pár, jasně, to je dubák. To je dubák. Zas taková ta hnědozlatá hlavička, já jsem si myslel, že to je hřib smrkový, protože jsem ho už tu taky našel. Ale to je vůbec poprvé, co tady nalízám hřiba dubovýho. No, tak toho beru domů, rozkrojím ho a dám ho samozřejmě, když tak zamrazit, no. Nebo někam, to je jedno, co s tím udělám, ale toho jsem vzít musel. To jako tento dubáček, no. Jasně, to je ta vůně toho hříbka, kterýho jsem nacházel na Dobříši. No, tak to je neuvěřitelný, milí houbaři. To je neskutečný. Tak to jsou zase emoce i tady v Ústí. Netušil bych, že tady v Ústí si najdu hřiba dubovýho. Toho jsem našel trošku jako malý kluk naposledy před více než 30 lety v jiný lokalitě, taky teda v Ústí, ale úplně na opačném konci. Ale tady na této lokalitě, to je vůbec poprvé. Hřib dubový. Krása. Ha, nádhera. No tak tohle je věc. Tak pojďme se ještě podívat dál. No to je paráda. OK. No a ještě takováhle. Takováhle bedlička. Ty tady bývají až pozdějiš. Na tomhleto místečku, ale taky se tu objevuje. To je paráda. No tak, já tohleto dubáčka vemu domů. Tady ty tady, co jsem tady samozřejmě nechal. Byly tady masáci, to jsem nezbíral. Ty ryby plaví už vůbec ne. I tu bedličku tady nechám. No tak jo, tak tolik z takového kratšího houbařského videa. No a z nějakého dalšího budu se zase těšit. Tak jo.